Strana 62, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Pustíme se do slovní úlohy A. V krabici, do které není vidět, je umístěno 9 korunových a 9 dvoukorunových mincí. Nejméně kolik mincí musíme vytáhnout, abychom měli jistotu, že budou vytaženy 3 Dvoukorunové mince. Tak jak si to znázorním, aby to šlo trošku rychleji? Tak já ty korunové mince udělám červenou, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a dvoukorunové modrou barvou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak. A teďka, o co mi jde? abychom měli jistotu vytaženy tři dvoukorunové mince. Takže já musím vytáhnout tři dvoukorunové mince, ale musím mít jistotu. To znamená, že musím začít od té nejhorší varianty. A to znamená, že šahám do té Krabice, do které není vidět, a vytahuji jednu, druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou, sedmou, osmou, devátou. Nejdřív vytáhnu všechny ty korunové a teprve potom ty tři dvoukorunové. Takže, abych měl jistotu, potřebuji dvanáctkrát sahnout do té krabice. Jo, tak se podíváme na řešení. Mhm. Ano. Nejméně 12 mincí, tady je to ještě popsáno. Hele, zajímavá slovní úloha, bylo dobré, že jsem to znázornil, no a vy, až budete dělat B a C, taky si to nejdříve raději znázorněte. Přerušte video, vyřešte sami a za chvíli se sejdeme k porovnání, samozřejmě. Tak jak jste se vypasovali nebo popasovali s B? V nádobě, do které není vidět, jako tradičně, jsou kuličky tří různých barev. Od každé barvy je v nádobě pět kusů kuliček. Nejméně kolik kuliček musíme vytáhnout, abychom věděli, jaké barvy v nádobě jsou. Nejméně kolik kuliček, to znamená zase, abychom měli jistotu. Tak co? Znázornili jste to? Tak, já taky. Zvolím si tři barvy: červených pět, modrých taky pět, jak to tady je napsáno pět kuliček a ještě zelené. No, kdybych měl štěstí, tak bych to zjistil třemi tahy. Jenže, abych měl opravdu jistotu, tak můžu mít smůlu, a můžu nejdřív vytáhnout všechny červený, potom všechny modrý, nebo se to může střídat a ta třetí barva ne a se objevit. Až když vytáhnu těch deset kuliček, teprve potom se musí objevit ta barva třetí, takže úplně minimálně 5 plus 5 plus 1 Jedenáctkrát. Jedenáctkrát jsem to musel vytáhnout. Nějakou kuličku. Mhm. Jedenáct kuliček, jasný. Až poté kuličku třetí barvy. Jasně. No a co teďka ještě s C jste udělali. Nejdřív jste si ho samozřejmě přečetli. V koši, do kterého není vidět, je umístěno sedm párů bílých a sedm párů černých ponožek. Kolik kusů ponožek musíme z koše vytáhnout, abychom měli jistotu, že vytáhneme jeden pár, jeden pár černých ponožek. Kolik kusů ponožek musíme z koše vytáhnout, abychom měli jistotu, že budeme mít jeden pár ponožek stejné barvy. Po každé vytáhneme pouze jednu ponožku. Takže pozor, tady je problém. Kolik kusů je pár? No, jeden pár, pár bod, pár ponošek, tak to jsou vždycky dva. Jeden pár jsou dva kusy. A já to takovýma vidličkama s názorním. Takže nejdříve bílé ponošky, sedm párů. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý pár, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 14, 14 podložek, 7 x 2, to, že jo, to je jasný. No a teďka ještě ty černé ponožky, Z názorním je stejně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 párů, 14 ponožek. A teďka se vrátím, oni tady vlastně byly dvě vlastně otázky. První, že vytáhneme jeden pár černých ponožek. Takže když bych měl tu největší smůlu, tak budu nejdřív tahat samé bílé ponožky a pokud budu tahat po jedné ponožce, tak to je 14 ponožek, a potom potřebuji ještě plus dvě a vím, že jsem vytáhnul stoprocentně jeden pár černých ponožek. Takže první je 14 bílých plus dvě černé čili 16 pokusů. No a potom, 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 potom jeden pár ponožek stejné barvy. No tak to je jednoduchý. Vytáhnu buď na poprvé bílou nebo černou, nebo černou a bílou, no a potom ať vytáhnu jakoukoliv ponožku, tak vždycky vytáhnu do páru buď k bílé nebo k černé. Takže mně stačí tři tahy. Aby, to, aby pokud mám vytáhnout jeden pár ponožek stejné barvy. Takže 16 a 3 jsou odpovědi. 16 kusů ponožek, ano, popsáno. A tady zase ještě i ty tři ponožky. Jasný, takže fajn. Takže pokud jste si to znázornili, měli jste to určitě snažší. A pokud ne a dokázali jste to, tak to byl teda výkon. Já bych to asi nedal.